Dobré odpoledne, vážní přátelé, je 13. ledna 2024, čili zhruba nějaký ten měsíc zpátky a my hrajeme s Pittsburghem. S Pittsburghem už jsme hráli dvakrát a s Pittsburghem jsme v prvním zápase prohráli 4-6. Poměrně hodně gólů padlo, takže evidentně je vidět, že jsme schopní dát góly nějaký. A druhý zápas jsme vyhráli, 3-0. Takže na zápasy je to momentálně 1-1 a my si vezmeme tyhle ty, protože poslední zápas jsme prohráli v těch starých, v těch retro 2-1 a doufám, že tyhle ty červený nám přinesou větší štěstí. Evidentně útok, obrana, brankář máme lepší, tak já doufám, že se nám podaří s Pittsburghem zopakovat ten poslední zápas, kdy jsme vyhráli 3-0 a nedostali jsme ani jeden gól. A že se ten zápas opakuje a že na domácím ledě se nám podaří Pittsburgh opět porazit. Tak, už nám to všechno začíná, hráči jsou nastoupení na ledě, hraje se hymna a hned po hymně jdeme na to, pojďme se na ten zápas soustředit, pojďme do něho dát úplně všechno, protože potřebujeme získávat body, potřebujeme vyhrávat, protože musíme se dostat do play-off, když už jsme tu celou sezonu takhle pěkně odehráli. Nebo odehráváváme, tak by byla škoda pak vypadnout někde v základní skupině. Tak, jsou přesně v útoku, my jsme před chvíli taky byli v útoku, ale nedali jsme z toho žádného gola. Bán se tam trošku snaží, bojuje tam u mantinelu. Teďka to vracíme zpátky na druhou stranu a Bán se tam pořád stále lehce obtěžovaný, posílá Švečníkova, ale ten to nechytil, nebo možná spíš to tečoval lehce. Takže se musíme trošku bránit. Barnes. Pozor, tam je úplně prázdná branka, ještě že se netrefil z boku, tak teď nám to tam pěkně hořelo. A on nezachytil puk, zatím nám to trošku skřípe už od začátku toho zápasu. Hlavně musíme si dát pozor, aby jsme nebyli vyloučení na ty podražení. Výborně, Nečas dostal puk a pojď, seš rychlík, předjíždí hráče. Joj, ta střela nebyla špatná, ale byla bohužel vedle, tak to je škoda, už jsme mohli rozvolnit síť soupeře. Hned takhle na začátku Slavin, ale úspěšně bude bojovat. Úspěšně získal puk, výborně, zastavil protiútok po pravé straně a teď se sám vydává dopředu. Ale nahrává dost blbě a to vypadá na zakázané uvolnění. A tak ne, už to bylo asi hraný za červenou čarou, tak to je jenom dobře. Zdálo se mi, že ta střela přišla ještě před. Slavin by to měl opět chytit. Vyšmejknul se a pojďme dopředu. Barnes je rychlý a co s tím provede? Nahrává, ale Jarvisovi se nepodařilo ten puk dotlačit do brány. Ještě ho tam trošku omezil ve hraní s obránce, soupeře, výborně, brankář a teď Orlov má puk, ale už ho má Fast, rozehrává na Bánce, Bánc předává Fastovi, Fast předává Batinkovi, ten se zase chtěl vracet zpátky, takže zastavil svůj pohyb. Tyjo, tohle nebyla špatná nahrávka, Fast výborně vystřelil hned z první, ale bohužel zase se to nepovedlo překonat. Tak, to je škoda. Ale nicméně udrželi jsme pásmo. Tak pojďme na to. Ale buli jsme nevyhráli. Jo, výborně, pojď, stál se tam, připletl trošku, ale jenom dobře. Ta kotka mi teď měl smůlu, že nemohl nic s tím províc. Ještě ta nahrávka před brankaře mohla být zajímavá, ale nic z toho. Tak a teď Johnson jde sám a Orlov je posledním obráncem, který mu stojí v cestě. Naštěstí se nám stačili někteří už vrátit. Ty jo, tak pozor teď. Náš brankář vyrazil puk normálně na horní síťku a ten puk sklouznul pak dozadu za branku. Nahrávka nastála. Tak, ta střela opět neprošla. Nicméně, tak jak teď momentálně ten zápas se vyvíjí, tak rozhodně Pittsburgh patří, řekl bych, jakoby k horším týmu než Anaheim, který nás v první třetině v posledním zápase přijížděl neskutečným způsobem. A byl tak tohle nebezpečná situace. Já to tady to omílám, jak je Pittsburgh lepší,
a my dostáváme gola. Tyhle fakt normálně, to by se z toho opupinkoval. Tyhle. Tak já tady chválím naši hru, chválím horší hru Pittsburghu soupeře a oni nás tam rozebrali v té třetině jak maliardy normálně. Tak se na to podívejme ještě jednou, nahrávka za obránce a tady jsem mohl snažit, kdo chtěl, jak chtěl a bohužel to tak. Opět prohráváme, takže série neúspěšných zápasů zatím jakoby v uvozovkách pokračuje. Úspěšný je to v tom, že jsme ještě neměli vyloučeného hráče za podražení. A neúspěšný je to v tom, že musíme zase dohánět jednogólový náskok soupeře. To byla nahrávka, ale přitom to šlo do rohu, což nemělo samozřejmě. Tak teď musíme zase dávat obrovský pozor na nějakou nepříjemnou akci soupeře. No já jsem to chytil. Nahrává Lemiemu, ten jde dopředu, doufám, že se tam prošmikne, ale má to Martinuk, výborně, ten se tam dostává přes hráče, ale už byl odstaven od puku a nestačil nahrát, tak opuk přišel. Tak soupeř po pravé straně zase postupuje, nahrávka na střed, Skie tam výborně zastavil ten puk, ale špatná nahrávka, nepřesná, nepřesnýma nahrávkama si hodně tu hru kazíme a to je velká škoda. Tak pojďme dopředu, aho, to projíždí přes celý střední pásmo, uvidíme, jestli z toho něco bude. Ani teď se nepodařilo ten puk dostat za brankařova záda, to je neskutečný, kluci se nám tam trochu perou, ale je to takový oťukávání, no nic z toho nebylo. Už máme první třetinu za sebou odehranou a prohráváme 1-0. To by nebyla žádná tragédie v hokeji, kdyby jsme ovšem měli nějak víc šancí na to aspoň něco s tím províc. Výborně, Nečas se tam vrátil, dobře. Co s tím provede on? Soupeř ho dobře brání, ale nebezpečná střela a Jary to chytil. Takže zatím se stav nemění, 2 minuty do konce zápasu a je to zatím všecko teď na nás. Nepodařilo se nám zastavit ten začátek té akce u soupeře, ale teď ho tam skočil někdo na záda tomu našemu hráči Jarvisovi a dobře, výborně, Nečas se vrátil zpátky. Patink. Snaží se s tím něco províct. A je to gól! Wow! Je to gól! Vyrovnáváme na 1-1. Ha! Tak to bylo nádherný. To bylo nádherný. Nečas si tam nádherně najel z druhý vlny. Pojďte se na to podívat ještě jednou. Krásně, krásně, bylo to teda těsně, ale nádherný gól. Tak vyrovnáváme na 1-1 ještě na konci první třetiny, tak to je samozřejmě dobře. Konec trošku tomu trápení, že ten gól nemůžeme dát, je vidět, že to umíme a že umíme dávat góly. Musíme tam zkusit přidat ještě nějaký další. Výborně stál se, vrátil, dobře byl postavený, ale špatně nahrál, to je ta nepřesnost našich nahrávek, už jsem to zmiňoval před chvíličkou. A je teď škoda. A je tady konec první třetiny, která skončila 1-1, takže Pittsburgh, Carolina 1-1. Ještě nějaká ta statistika drobná, střely 4-3, jo? Tyjo, takhle málo střel tam padlo, to jsem se ani nevšiml, to by mě vůbec nepřišlo. Doba v útoku, jsme byli mnohem lepší, no tak zatím dobrý. Rozhodně statistiky mnohem lepší než proti Anaheimu, protože tam to teda bylo úplně strašidelný. Tak, druhá třetina nám začíná, pojďme se do toho opřít, pojďme s tím něco províct. Výborně, byli jsme vyhráli, takže tady ten zápas zatím není tak tragicky hrozný. Hlavně pozor na nějakou chybu na hru hokej, jak si musíme dát pozor, aby jsme zase nevytvořili nějaký
nějaký podražení a nějakou přesilovou hru. Tak teďka 2 na 1. Jožiš, ta nahrávka byla na paty, to je škoda. Teď zase na paty, ale hráče, to je škoda, tam byla úplně volná dálnice k brance soupeře. Tyhle, kolik mu jich bude viset na zádech, aby přišel v opuk? Dobře, výborně, Slavin, a teď pojďme dopředu. Můžeme jít, Svečníkov. A co s tím provede? Zakleknutí před tvrdou střelou a nic toho. Tak tady jsme je zastavili, Gencela, ale teď už snad ano. Svečníkov to vyhodil a máme to až za modrou, skvělý. Barnes tam najíždí z levé strany, ale neobjel obránce ho, takže Nečas se pokusí získat puk. To by se mu mohlo podařit a taky se mu to asi povedlo. Výborně, výborně jsme to teďka zahráli, zkusíme, škoda, výborně ještě, tak pojď Nečas, Nečas je hvězda našeho týmu. A teď se pokusil nahrát a vystřelit najednou, to mi jenom Nečas. To má střela, ale střela za, ještě to má Nečas. Wow, Jarvis tam byl tísněný, takže nemohl s tím nic udělat. Ale teď už to vypadá, že soupeře tlačíme hodně. Nečas, ještě to zkus. Ne. Jak je možné, že tam ten tlak nám neroste do červené barvy, když držíme soupeře neskutečným. A teď jsme se blbě připravili sami o útočné pásmo. Ale jak je možné, že nám tam ten tlak nerostl, když jsme tak soupeře zamkli. O, škoda. Takhle tank tam chytil tu naši nahrávku, která by bývala úplně uvolnila našeho útočníka, šel by sám na brankaře, otázka je, co by z toho bylo. Tvrdá střela, ale Andersen to má ve svý lapačce. Tak máme odehráno zhruba 9 minut z druhé třetiny, stav utkání 1-1, hrajeme s Pittsburghem. Měli jsme pár krásných šancí, zamkli jsme trošku soupeře a uvidíme, jak se bude dařit teď dál. Dobře, Fast výborně vybojoval ten puk, ale byl zastaven, ale ještě pořád se může vrátit puku, což je skvělý. Ty, jak to, že tam nikdo na té modré čáře nebyl, jenom rozhodčí. A ten nám nepomůže samozřejmě. A víte, proč nám rozhodčí nepomohl? Protože neměl hokejku. Tak, pojďme ještě. Na pravé straně zas nikdo není, tak teď se trošku nějak lovíme na tom hřišti. Vůbec nikoho nikde nemáme. Jensen, to bylo zajímavý stažení puku, takový až řekl bych mimo realistický. Potkaniem se tam snažil nějakým způsobem na té modré čáře ten puk ještě vybojovat, ale moc se mu to nedaří. No, pojď Fast málem a teďka ještě Kotkaniemi, ale soupeř to má pořád. Prvá střela, výborně Andersen a teď už snad Fast to uklidní trošku vzadu, rozehrajeme a pojďme dopředu. Nahrávka na Kotkaniemiho, teď konečně tu nahrávku dostal. Zkusí podjet všechny hráče a zkusil to tam, kde je to gól? Ty vole, jak se tam dostanu, tato se pojďme podívat, přátelé. To vůbec nevím, já si myslím, že to brankáři vypadlo a Kotkaniemi to nakonec dorazil a obracíme ten výsledek 2-1 ve svůj prospěch, ale pojďme se na to podívat. Jo, tak to byl opravdu po té střele, to tam přeletělo přes pravý rameno Jariho, dostalo se to krásně až k brankové čáře a tou setrvačností ten puk tam dolítnul, ani nebylo potřeba tam ten puk dorážet od našeho kapitána. No tak, přátelé, krásná práce, vedeme 2-1. Pojď by ne, když hrajeme doma, takže to je skvělý počinek. 7,5 minuty do konce druhé třetiny. A musíme samozřejmě bojovat dál, to samozřejmě vůbec nic neznamená. 2-1 je to samozřejmě dobré, ale v hokeji to není vůbec nic. No, teď nám tam trošku ujel Martinuk z té pohledové části, kam šla ta nahrávka. Lemie. Tyjo, chyba. Dobře, to je potržení a teď budeme hrát určitě přesilovou hru. Výborně, tak jsme si vynutili na
ke konci druhé třetiny přesilovku a já věřím, že to bude jenom ku prospěchu věci. Minimálně aspoň bychom mohli získat dvě minuty dobrého času pro nás v tom vedení, ale samozřejmě, že to je ještě hodně alibistický, protože nás čeká ještě celá třetí třetina. Takže to není zase tak úplně nic výjimečně výhodného. Ale jdeme na to, pojďme. Aho, navazování, uvidíme, jestli Vůli vyhraje, tak to se nám nepovedlo. Soupeř vyhazuje, ale bohužel už za modrou čáru. Musíme si dát pozor, že Slavin byl posledním hráčem, pak už stál jenom náš brankář. Tak, pojďme dopředu, Slavin to rozjíždí po pravé straně, to se mu povedlo. Tyhle, ještě tam ta donáška nepřišla, škoda. Nečas je u puku. Teď tu střelu jsem ani neviděl, ale vypadá to, že skončila někde vlastně v ochranné síti, protože hra byla přerušená. Výborně. Tvrdá střela, ale Jari to chytá. Jari to chytá, ten má přehled, to byla dálnice, tam mu nikdo nestál v cestě, takže to chytil. Nicméně je to dobře, že takhle hrajeme, že to zkoušíme, že střílíme, to je jenom dobře. Když se nebude střílet, nebudou padat góly, to je jasný. Tak pojďme na to, pojďme opět vyhrát Bully. Tak teď už ne. Soupeř nám vyhodil, ale jak daleko. A Njarvis je obtěžován, ale doufáme, že to zvládne. Ty jole, má s tím co dělat. Posílá puk na Slavina a teď už jdeme dopředu. Nečas. Vzal to na svoje bedra. Ještě pořád Nečas střela, ale přímo do Jariho, přímo do brankaře. To chce malinko mířit trošku někam jinam, než na hruď brankaře, který tam stojí. A mohlo by to skončit gólem, nicméně Kotkanými se pokusí vyhrát Bully a zkusíme s tím ještě něco províct. Ne, tak to se taky nepovedlo. Tady po pravé straně, ale ten jenom vyhazuje, tam už by měli být naši hráči, D'Angelo. Barnes tam jde za pukem, ale je tam i soupeř. Ale Barnes ho nenechá pořádně hrát, odezdává puk a teď už vyhazujeme mi úplně blbě na zakázané uvolnění. To nebylo zakázané uvolnění, tak to tam někdo tečoval nebo co? Tam se dá nevšim. Výborně, batting, nahrávka na D'Angela. Teď to vypadalo, že všichni stojí, nikdo nechtěl hrát. Nádherná akce, viděli jste to? Wow, teď jsme rozebrali soupeře úplně neskutečným způsobem. Tak to se pojďme podívat ještě jednou. Teravainen nádherně zakončil, ale co se s tím dalo dělat jinýho? Pojďte se na to podívat, krásně, nádherně. Ještě jednou nahrávka před branku a hned z první, tam neměl Jari absolutně žádnou šanci. Výborný. Čtyři minuty do konce druhé třetiny a zvyšujeme náskok na 3-1. Slavin výborně vybojoval ten puk, nejdřív ho vyrazil hokejkou. Teď posílá dopředu Jarvise, ten Nečase, ten je dost často na ledě, ale tak je to hvězda naše. Nečas cílí, Jarvi chytá, ještě zase batting, tam byla chyba, tam byl náš hráč podražený evidentně a nic se z toho nestalo. Už jsme dostávali Pittsburgh trošku pod tlak, ale výborně. Nedaří se nám, ale soupeř je nepříjemný a dotěrný v tom středním pásmu. Ještě minuta, 20 vteřin do konce druhé třetiny. Bylo by škoda si to nějakým způsobem pokazit. To by byla hodně velká škoda. Graves to normálně zachytil. Tu krásnou přihrávku, která klidně mohla skončit i ještě i gólem nakonec. Se nepodařilo odehrát, snažil jsem se. Slavin, a to nebylo úplně vtipné teda, nebo dobré a skončila nám druhá třetina, máme tady druhou přestávku, ale
ten nádherný výsledek, vedeme 3-1 na Pittsburghem, nastřelili jsme vyrovnaní, na dobu v útoku jsme jasně válcujeme Pittsburgh, na navazování bohužel neválcujeme Pittsburgh, ale to nevadí. Začíná nám třetí třetina, do které jdeme s vedením 3-1, který doufám, udržíme, anebo minimálně aspoň rozšíříme. Tak pojďme, krásná práce. Slavin si to vzal sám na sebe, ale byl zastaven, ale tam jsme metřek a to už byl offside. Škoda, tam už se puk zřejmě dostal za modrou, za tím mantinelem to není úplně dobře vidět, takže jsem to nedokázal posoudit. Hráče jsem tlačil furt dopředu, vejo, abych to nahrál dozadu. Výborně vyhraná bůli a krásně se tam uvolnil teda Vajnen. A škoda, ta nahrávka zas nepřesná. Pojď ještě. Tvrdá střela, ale ta šla vysoko nad. Teď bychom mohli ten puk ještě získat. Aho, výborně. Další střela na Jariho, ale škoda, to jsou všechno střely přímo do brankaře. Tam jako není co vymýšlet. Tam se prostě musí střílet jinak. Nebo nějak jinak. Tak, pojďme na to. A škoda. Teď musíme samozřejmě opatrně všechno, tohle je nebezpečná situace, Anderson drží puk, nebudeme rozehrávat, protože to vždycky smrdí neskutečným způsobem, musíme rozkouskovat tu hru trošičku, když soupeř útočí a pak následně se ho pokusit dostat opět pod tlak. Hlavně neudělal taky žádnou chybu, výborně vyhráli jsme bully, tak to je jenom pozitivní, ale ten puk asi poletí na zakázané uvolnění, evidentně. Ne, já už jsem přestal hrát. Nechápu některé rozhodnutí rozhodčích, ale možná, že to tak je správně. Aho, a pojďme dopředu. Krásně, Svečníkov. A ta střela byla stečovaná na zadní mantinel, takže nic z toho. Teď se musíme bránit, teď je to velice nebezpečné. Ještě že ta klička se nepovedla dokonale. A teď pojďme dopředu, Batting to tam rozjíždí na pravé straně. Ještě, ty vole, ještě. Není to gól, já ho tam už málem viděl. Přátelé, to byla smůla. Ještě se nám podařilo udržet pásmo. Tvrdá střela, ještě to tam zkusím hodit. Tak, teď jsme zamkli soupeře a hra je přerušená, nevím, co se stalo, co se bude dít. Já jsem se do toho tak zapojil, že asi možná puk už někde šel mimo hrací plochu. Tak, ale teď jsme předvedli neskutečný útok a zatopili jsme soupeři. Výborně. To je škoda, že jsme přišli o puk. Hlavně bez chyby a Orlov výborně byl podtržen a vypadá to, že budeme hrát přesilovou hru. Tak, naši tam jdou dopředu, co vymyslí a už nic z toho nebude, je pískáno, takže teď si zahrajeme přesilovku, což je samozřejmě pozitivní a dobré pro nás, pochopitelně. Za podražení Smith si jde sednout, oslabuje svůj tým. Pro nás velká příležitost tím něco udělat. Navazování Aho, nějaký vedle Nečas a Svečníkov. No, tvrdá střela, ale vedle D'Angelo. Výborně Barnes. Ta nahrávka tam nešla úplně špatně na ten střed předbrankaře, ale offside, ano, tam jsme natlačili, nebo respektive jsme tam pozdrželi soupeřova útočníka za modrou a vynutili jsme si offside a vhazování ve středním pásmu, což je samozřejmě dobře, ale nepodařilo se nám ho vyhrát asi, a jo, podařilo, takže Nečas jde dopředu a teď se pokusíme teda nějakým způsobem s tím něco províct. Ta nahrávka neprošla přes
brankoviště Jaryho, takže nic se nestalo, bude se vhazovat. Navazování Aho, zůstává stejná trojka vepředu. V obráncích nevím, jestli se něco změnilo. Opět jsme vyhráli buly. Duh, tak si myslím, že Jary moc nesledoval hru. Tak nějak jako byl překvapený, že se mu to tam výborně... To je škoda, ještě jsme si tam natáhli ten puk z toho hokejku s tím pukem za tu modrou čáru, sami jsme sobě jsme přerušili hru. Vytvořili jsme si offside, nevadí. 11,5 minuty do konce zápasu, vedeme 3-1 na Pittsburghem. Tak a pojďme to znova rozvinout, máme zatím momentálně ještě přesilovku. Tady se nám to nepodařilo. Škoda, Svičníkov tam se pokoušel něco s tím províct. Nikdo nám tam se tu branku nenajíždí. A Svičníkov zase, ale on stál poměrně dost daleko a vzadu. Tam to postavení těch hráčů nebejvá úplně optimální. A teďka pozor, teď budeme 3-1. Co s tím provedeme? Ještě nic jsme s tím neprovedli. Tyjo, nahrávka zpátky na Eleda. To byl soupeř, čověče, to nebyl náš hráč. Jo, jsme ani 3 hráče nedostali od puku, ten je nějaký dobrý, toho bychom měli koupit. A jdem dopředu. Ne, 4 naši jeli dopředu a puk získal bílej. Škoda. Tak teď tam zdržuje trošku, šetřej čas. Hráči Pittsburghu samozřejmě ještě 11 vteřin budou hrát do oslabení a teď to momentálně jako oslabení vůbec nevypadá. Co se mi vůbec nelíbí samozřejmě. Pod Kanjemi. Karavajnen ale přišel o puk a výborně ještě pod Kanjemi tam výborně zapracoval. Batting se dostal skrz a střílí a dorážka se nepovedla tam. Zůstal pod Kanjemi na kolenou po tom promáchnutí tou hokejkou. Jo, dobře, zastavený útok a už samozřejmě máme po přesilovce, to jsem zapomněl říci. Ale nicméně jdeme dopředu. Teravainen. Nevadí. A Slavin přichází v opuk, byl mu vyražen, takže musíme všichni zpátky za modrou. A teďka bohužel soupeř nám to vychytal v tom středním pásmu. Takže nic z toho, ale čas samozřejmě pochopitelně běží pro nás, to je jasný. Každá vteřinka, která bude ukrojená, náš prospěch je super. Tyhle tam taky mohl šáhnout toho hokejkou. Teravainen a teď pozor a pojď, jdeme ve dvou, nejď mu tam. Kotka nemi promáchnul, ale samozřejmě, že byl trošku zablokován ještě. Ještě ta dorážka od Kotkaniemi, ale Teravainena nepřišla, to je škoda. Tak a teď zase se musíme bránit my, hlavně nesmíme dostat kontaktní gól od soupeře, protože pak by se zbláznil. Kdyby nám dá dalšího. Wow, ještě 4,5 minuty do konce zápasu, vedeme 3-1 na Pittsburghem, je to dobrý počin. A já věřím, že to dotáhneme do vítězného konce. Vyražený puk, nebo vyražený spíš puk. Kotkaniemi tam teďka jde do hráče, to není úplně dobré do Petersona, ten puk získal a opět se musíme bránit. Orlov je tam teď sám na Malkina. Dobře, Noesen, to tam trochu zajímavou kličku před naším brankařem, ale už stál to vyváží. Na pravý straně Fast je sám, stál, střela, krásná akce. Tak ta byla taky nádherná. Ještě dorážka, nepovedlo se, Jary to chytá. Minutu a 48 vteřin před koncem zápasu, další zápasy Los Angeles, Detroit, Minnesota. Panečku, čeká nás ještě spousta nádherných týmů, já doufám, že vítězný hlavně utkání. Tak, získali jsme puk, to je dobré. Teď si myslím, že už to začíná být pozitivní, že bychom měli tohoto utkání dotáhnout do vítězného konce. Tam si dobře najížděl Jarvis, ale Jary ho opět
předešel a puk stáhnul pod sebe, je přerušená hra, bude se vazovat v útočném pásmu Pittsburghu. Navazování stál s tím Kotkaniemi a Fast, tak uvidíme, jestli chlapci něco vymyslej. Bulls jsme nevyhráli, takže jen se spíš brání teďka a samozřejmě, že soupeř možná půjde i do hry bez brankaře. To se může klidně stát ještě. Pozor, stál tam, přišel opuk Malkin, Letang a Anderson podrží. 18 vteřin před koncem zápasu vedeme 3-1 a uvidíme, jestli soupeř ještě odvolá brankaře, ale na těch 18 vteřin nevím, jestli se jim to vyplatí. Vypadá to, že ano, takže soupeř má prázdnou branku, tak pojďme se ještě zkusit trefit do prázdné branky. Tom spadlo na helmu Orlovi. Peské. A Anderson výborně drží, každá vteřinka, která uběhne, je výborná. Vedeme 3-1, vypadá to teď už velice dobře, soupeř sice hraje v šesti, ale nevím, jestli mu to pomůže. Já doufám, že minimálně aspoň k jednomu gólu a pak už to bude vyřešený. Jarvis, a pojď, jdeš sám, co s tím provede, trefí se do branky, pojď, najeď tam. Je to gól, do prázdné branky, jo, Skvělý. Proto já nehraju bez brankaře, protože vím, že bych dostal do té prázdné branky vždycky 100% gól a při své nedostatečné obraně. Takže vypadá to, že v tuto chvíli je naprosto spečetěn tento zápas. A porážíme Pittsburgh 4-1, protože dokonce nám zbývají už asi jenom 3 vteřiny nebo kolik a to už se fakt jako nic nestane. 2 vteřiny dokonce, to by musel, já nevím, co by stát branky u modrý. A je to tady, vítězíme 4-1, perfektní počin, získáváme další body, to je perfektní, uvidíme, kam nás to posune v tabulce, ale mám z toho obrovskou radost. Takhle hrát bychom měli pořád, aby jsme měli dostatečně nahráno a tady loučení s divákama, kteří byli taky fantastičtí, hnali na náš tým dopředu a oslavné chorály a poděkování divákům, tak to je parádní. Pojďme se ještě podívat rychle na statistiky. 16-17 jsme vyhráli, o jednu střelu jsme vyhráli, takže na střely poměrně vyrovnaný. Navazování to taky není úplně tak špatný na to, jak to hrajeme blbě, takže dobrý. A v době útoku dvojnásobný počet, takže tam to zavánilo tím, že jsme prostě museli dát těch gólů malinko víc. A první hvězda, Kotkaniemi, jeden gól, jedna asistence, výborně, takže to je parádní. Parádní, tohoto utkání bylo parádní představení týmu Karolajny, pojďme se podívat, jak jsme na tom bodově, jestli nás to někam posunulo. Jsme opět zpátky na čtvrtém místě a ztrácíme jeden bod na Capitals, takže to není nehratelné. Přátelé, já vám děkuji za sledování, já vám děkuji za lajkování, já vám děkuji za odběr, já vám děkuji za komentování. Určitě se přijďte podívat na další zápas na Los Angeles a to bude velice zajímavé. Já vám moc děkuju, mějte se pěkně a čau.